Čau, tak vás vítám u dalšího dílu. Dneska se společně připravíme skvělý kuře na paprice a k tomu budou vaječné nudle s trošku bazalky. Tak jdeme na to. Takže připravil jsem si takhle do základu trochu nakrájený cibulky, zhruba tak jednu a půl, po kterém mám takhle dobrou maďarskou papriku, což je důležitý použít správnou, opravdu silnou, výraznou, sladkou. Mám tady takové kuře, už jsem se ho včera naporcoval, naložil jsem si ho do prvnou trochu soli, pepře, citronu a oleje, protože jsem potřeboval ten skelet, abych z něčeho uvařil ten vývar. Budeme to dělat na kousku másla a na zimním pak na konci trošku smetany a možná přidáme ještě třeba kapku citronu. Takže můžeme jít na to. Tak, rozpál jsem se teda v hrnci kapku slunečnicového oleje a nejdřív tam dáme pěkně do zlatova opíct to maso. Takže takhle klidně kůží napřed. Já jsem se rozdělil vlastně, kůže jsem si pěkně celý vykostil. A ty stehna jsem ještě takhle rozpůlil, takže máme takhle zvlášť ty paličky, zvlášť tam tu část. A teď prsa jsem se jenom rozpůlil hezky na půl. Kůži tam necháme, ono je lepší, se to dělá s ní. Ono na konci si každý může samozřejmě sloupnout na tom talíři. Jo, takže takhle to necháme hezky spíš jako z prutka opět, pěkně do zlatova. A pak můžeme pokračovat dál. Tak to, když jsme se vyndali, víte, že ho máme takhle krásně do zlatova už pěkně opečený z obou stran, takže můžeme pokračovat dál. Do toho základu si dáme rozpustit kousek másla a přidáme tam pěkně cibulku. No, samozřejmě trošku jsme ten plamen pod tím už tlumili. Cibulku necháme pěkně tak jako zeskulatět. Může to být klidně malinko do barvy. Vždycky to odestujeme. Že to bude fakt pecka. No zase nějak úplně moc. Jenom tak prostě zeskulatět. Jak vidíte, že už jsme si tady takhle vedle dali hezky ohřát vlastně kuřecí vývar. Ten je to taky důležitý, takže doporučuji to takhle dělat třeba den dopředu, že si koupíte celý kuře, vykostíte ho z těch křídel třeba a z toho skeletu si uděláte dobrý vývar. Ten zbytek si mezi tím připravíte na druhý den a pak to takhle všechno spolu uděláte. Tak, cibulku už jsme si teda trochu arestovali, takže teďka tam přisypeme trošku mouky. Budeme z toho mít takovou cibulovou výšku. Hezky orestujeme. A přidáme tam i tu papriku. A tady mám teda takhle tu pěknou maďarskou dobrou, takže tam nasypeme, já nevím, odhadem takový třeba žíci a půl, dvě. No je to prostě kůře na paprice, tak ať to tam pěkně je. Tak, malinko to zarestujeme. Můžeme už tam asi klidně vrátit to maso. Tak, pěkně to tam takhle zarestujeme. To maso už máme osolený, opepřený, takže už nemusíme tomu teďka zatím přidávat nic, až pak když tak na konci to dochutíme. No a je čas to zalejit tím naším připraveným vývarem. A zhruba tak, aby to bylo to maso tak do 3/4 potopený pěkně. Vždycky jde samozřejmě přilejt. Tak, necháme to trošku přijít k varu. S tím ještě zamícháme hezky. Aby se pěkně z toho seškrábly z toho dna ty připečený šťávy z toho masa, ta cibule. Dá to krásně, voní to super po té paprice. Ještě takhle z té nabíračky to tam pěkně smetem. Tak.
super úplně. Tam ještě takhle trošku přeluju možná. Tak, teďka to malinko stlumíme, vidíme, že už se nám to vaří. Takže to dáme na nižší teplotu, nižší stupeň. Přiklopíme. Budeme to teďka dusit hezky do měka, myslím si, že to bude trvat takovou hoďku, možná hoďku a čtvrt, hoďku a půl, záleží na velikosti samozřejmě toho kuřete. Nebo taky, jestli to děláte takhle jako s tou kostí, že ty části jste jenom překrájeli a je tam furt ta kost, to samozřejmě bude dělat o chvilku díl. Takže zatím máme tak na hoďku hotovo. No tak jo, tak maso už nám krásně změklo. Máme ho tam zhruba takovou hoďku a půl na celou, takže si to pomalu teďka opatrně vyndáme. Takhle někam bokem. Při tu omáčku chceme mít hezky hladkou, tak ji pěkně rozmixujeme. A taky ještě musíme trochu dochutit. Takže to maso si takhle vyndáme bokem. Krásně to voní úplně. Myslím, že to bude moc dobrý. Takhle si všechny ty kousky dáme bokem. Tak. Tady se to už skoro rozpadá. Perfektně udělaný je to opravdu. Máme tu naši omáčku. No, kdyby tam náhodou byly ještě nějaký kousky toho masa, tak nebo těch ty kůže třeba, která z toho odpadla, tak to samozřejmě pokusíme vyndat. No, já myslím, že dobrý. Takže teďka to dochutíme trošku citronovou nebo limetovou šťávou. Třeba takhle. Zimníme to krémovým sírem, takhle mám žervé. Takže to tam pěkně dáme. Jo, třeba takhle asi jednu žíci. A samozřejmě to ještě pěkně zimníme smetanou. Zhruba takhle, pak to ještě ochutnáme, podle potřeby to buď třeba dosolíme nebo dopepříme. Pěkně tam ten sýr takhle rozmícháme. Krása. Kdyby to bylo moc hustý, tak to samozřejmě můžeme ještě naředit trošku tím kuřecím vývarem. To pěkně odškrábneme ode dna všechno. Vezmeme si tyčový mixer a pěkně do hladka tu omáčku promixujeme. Tak omáčku jsme si krásně rozmixovali, má úplně nádhernou barvu. Myslím, že hustá úplně perfektně, přesně tak, jak má být. Takže tam teďka už můžeme vrátit to maso a ještě ho tam necháme pěkně prohřát. A mezi tím už jsem si dal vařit vodu na ty těstoviny, nebo samozřejmě tu přílohu můžete zvolit podle toho, jakou máte rádi. Já k tomu mám nejradši buď rýži, anebo těstoviny, takže si k tomu udělám s nějaký nudle. Takže úplně parádní. Ještě to přiklopíme, co to pěkně trošku provaří, prohřeje. No a doděláme si k tomu ty nudle a můžeme servírovat. No tak jo, tak máme hotovo, naservírováno, vypadá to krásně, parádně to voní, je to fakt super dochucený, k tomu teda krásný ty nudle s bazalkou, tak si to určitě zkuste, dejte mi vědět, jestli se vám ten recept líbil, jestli se vám to povedlo, určitě mě sledujte taky na Facebooku, na Instagramu, odkazy máte v popisku videa, já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího receptu, tak se mějte, čau.